já budu zase na vás zlý, jo? So I'm going to be mean to you again. Já jsem byl zlý na ty, co tady byli včas. I was a bit mean in the beginning already. To by nebylo fér, kdybych nebyl zlý na vás, kdo tady nejste včas. So it would be a bit unfair if I was not mean to those who actually were not on time. Prosím, berme to takhle. Asi bych měl být víc slušný než zlý. So I should probably be a bit more polite rather than mean. Takže vítejte. So welcome. A teď budu zlý. And now I'll be mean. Bohoslužby začínají v 11 hodin. So the service starts at 11. A my jsme si, já jsem tady říkal, že jsme si trošku moc zvykli, nebo odvykli považovat tu chvíli bohoslužby za svatou. And I mentioned that we kind of grew accustomed and we stopped treating the service as a holy time. Takže když prosím o tu dochvilnost, tak prosím, aby to bylo z úcty k Hospodinu. So if I ask you to be on time, I would like you to do it out of your respect for the Lord. A děkuji, že si to vezmete k So srdci. thank you for taking this to heart. Tak. Vždycky tady používám tu českou slovní říčku, že zase vám můžu něco zakázat. Okay, I always start with my favorite wordplay that I will now start my preaching. Doesn't work in English. Ano. But Takže in Czech it omlouvám means se I těm, will kdo mluví ban pouze something anglicky. as well, so sorry to the English-speaking audience. Tak jo. Mám tu výsadu tedy kázat dnes a ještě příští týden. So it's my privilege to be preaching to you today and next Sunday A also. myslím, že poprvé v životě, And I think it's the first time ever že to bude kázání na pokračování. that I am going to start a series, I think. Tak. Pojďme, otevřeme si Bible a přečtěme si tu hlavní pasáž. So let's open up our Bibles to the main scripture, which is, A je to v Soudců 6. and that's in Judges Soudců 6, 6:11. verse 11. Přišel Hospodinův anděl a posadil se pod terebintem, který je v Ofře, která patří Joášovi Abíjezerskému. Jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu na víno, aby ji uchránil před Midiánci. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash, the Abizrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide it from the Midianites. Hospodinův anděl se mu ukázal a řekl mu, Hospodin s tebou, udatný hrdino. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, The Lord is with you, you mighty man of valor. Na tomu Gedeon odpověděl, dovol, můj pane, pokud je Hospodin s námi, proč nás potom postihlo toto všechno? A kde jsou všechny jeho obdivuhodné činy, o kterých nám vyprávěli naši otcové, když říkali, což pak nás Hospodin nevyvedl z Egypta, jenže teď nás Hospodin opustil a vydal nás do ruky Midiánců. Gideon said to him, O my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Hospodin se k němu obrátil a řekl, jdi v této své síle a zachráníš Izrael z ruky Midiánců, což jsem tě neposlal? Then the Lord turned to him and said, Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? On se ho zeptal, dovol, panovníku, čím zachráním Izrael? Vždyť můj rod je v Manasesovi nejslabší a já jsem ten nejmenší v domě svého otce. So he said to him, O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house. Tomu Hospodin odpověděl, protože budu s tebou, pobiješ Midiánce jako jediného muže. And the Lord said to him, Surely I will be with you,
and you shall defeat the Midianites as one man. Já bych vám doporučil si ten Gedeonův příběh přečíst celý, I would highly recommend that you read the whole Gideon's story to yourself. to berte jako domácí úkol na příště. You can take this as your homework. My jsme začali v tom 11. verši So we started in verse 11, a tam Gedeon mlátí pšenici v lisu na víno. and we find Gideon threshing wheat in a wine press. Mlátí pšenici. He's threshing wheat. Kde se obvykle mlátí pšenice? Where is it normal to be doing this? Where do you normally thresh wheat? Na humno. On the threshing floor. Máte nějakou udusanou půdu, dneska možná beton. There is some sort of compressed soil, maybe concrete nowadays. Tam máte ty klasy a mlátíte. You've got the wheat and you eat them, Threshing it. thresh them. Gedeon mlátí pšenici v lisu na víno. But Gideon is threshing wheat in a wine press. Lis na víno. So, a wine press. Tak, to máme takový, jak to mám říct, je to takové kulaté So, wine press is this round thing, a tam obvykle nasypete hrozny where you typically would pour the grapes into, a šlapete. and you would thresh them. You press it with you walk, you step in it. You would Tak byste to udělali takhle nohama, byste to lisovali to víno, byste mačkali to víno. So that's how you get wine, by pressing the the grape juice out of the wines. Gedeon mlátí pšenici But Gideon is threshing wheat v lisu na víno. in the wine press. To je, poprosím ten obrázek, to je trošičku jako loupat brambory v pračce. Ask for the picture. It's like you're trying to peel potatoes in the washing machine. Není, tam něco není v pořádku. This is not right. Jo, takhle to nemá být. This is not the way it's supposed to be. Ale my tam máme naštěstí vysvětlení teda. But we've got an explanation note, luckily. Aby je uchránil před Midiánci. He's doing it to protect the wheat from the Midianites. Předtím, kdybychom si četli, co tomu předcházelo, bychom se dozvěděli, nebo ne vlastně, pardon, já se podívám. Je to předtím? We can find out in the story. No, je to tam předtím. So a few verses before where we started reading, Se dozvíme, že Midiánci vždycky vtrhli do Izraele we find out that the Midianites would come into Israel. Sebrali všechnu úrodu, They would take all of the harvest, všechno ukradli steal it. They would steal the harvest, a zase odtáhli. and then they would leave again. Takže Gedeon dělal tuhletu nenormální věc, So Gideon is doing this unnatural thing protože chce ochránit tu pšenici před zloději. because he's trying to save the wheat from the thieves. Takže kdyby vám někdo kradl brambory, vy byste schovali do pračky, tam by asi nehledal. So if somebody was trying to steal your potatoes, then hide them in your washing machine and you'll be safe. Je to zvláštní situace. Yeah, it's still quite a strange situation. A tady tento příběh jsme říkali dětem na táboře. And this is the story that we told the kids at church camp, English camp. Dětem jsme řekli, že je to něco jako když u vás ve škole je 1, 2, 3, 4 lidi, 4 třeba žáci, kteří šikanují. And we told them that it's like
3 or 4 bullies in the class. A možná je tam 1, 2, 3, 4 žáci, kteří obvykle jsou cílem té šikany. And there might be 3 or 4 kids who are the targets of the bullying. A pak je tam ta většina, která mlčí. And then you always get the majority that keeps silence. A když vám někdo pořád trhá sešit, And if somebody keeps on destroying your exercise book or your notepad, nebo vám píše sprosťárny do knížky, or is writing vulgar words in your textbooks, tak půjdete do kouta, you will go and you will shift yourself to the corner, tam si uděláte ty úkoly, you will do your homework aby vám je zase někdo neroztrhal. in order to protect them from being destroyed again. Možná u vás v práci je taková atmosféra. Maybe you get this atmosphere in your workplace. Možná, že tu svoji normální práci, tu svoje mlácení té pšenice, It might be that your ordinary work, your wheat threshing, musíte dělat v nenormálních podmínkách. you are forced to do in an unnatural condition. A jste v takovém koutě And you are in a corner a musíte veškerou svou energii vynaložit jenom na to, abyste dokázali udělat tu svoji normální práci. and you are having to use all of your energy just to be able to do your normal workload. Možná, že máte v rodině takovou atmosféru. Maybe you find this situation in your family. Možná, že jinde v životě máte takovou situaci. Maybe elsewhere in your life you find this situation. Jsi v koutě You've been pushed to a corner. a vynakládáš na to veškerou sílu, jen abys ochránil to svoje. And it takes all your energy to try and protect your little corner. Na nic jiného nemáš sílu. You've got no more strength left for anything else. Verš 12. Verse 12. Hospodinův anděl se mu ukázal a řekl mu, Hospodin s tebou, udatný hrdino. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, The Lord is with you, you mighty man of valor. Udatný hrdina? Mighty man of valor? Když tohleto Gedeon slyšel, When Gideon heard this, tak odpovídá, he answers, pokud je Hospodin s námi, If God is with us, protože on říká, Hospodin s tebou. because the angel says, The Lord is with you. Pokud je Hospodin s námi, And Gideon says, Well, if the Lord is with us, tak proč? then why Proč se nám tohleto všechno stalo? has all of this happened to us? A kde jsou ty jeho zázraky? And where are all of his miracles? Proč se mi tohleto děje? Why is this happening to me? A kde je to, o čem já vždycky slyším v církvi, že Ježíš dělá tohle, Ježíš dělá tamhleto? And where is all of this that I keep hearing at church, that Jesus is doing this, Jesus is doing that? A pak ještě říká, doplňuje tu svoji diagnózu Gedeon, říká, jenže teď nás Hospodin opustil, to je verš 13. And in verse 13, Gideon says, but he kind of completes his own diagnosis, and he says, but the Lord has left us. A vydal nás do ruky Midiánců. He has forsaken us and delivered us into the hands of the Takže protestuje Midianites. proti tomu oslovení. Hospodin s tebou, udatný bojovník. So he is protesting against this saying that the Lord is with you, you mighty man of valor. Vůbec si nepřipadáš v tom svém koutě, Because he doesn't feel at You don't all feel. mighty in his corner. you don't feel in your corner. You don't feel that way either in your corners. Nepřipadá ti, že je Hospodin s tebou. Because when you sit in your corner, you don't feel that God is with you. A nepřipadáš si jako udatný bojovník. And you definitely don't feel like a mighty man of valor. Verš 14. Verse 14. Hospodin se k němu obrátil a řekl, Then the Lord turned to him and said,
Tady vám trošičku dřív, než to Gideon pochopí, tak vám prozradím něco, co on později pochopil. So I will just declare something before Gideon understands this, before he gets this. Podívejte se, co je tady napsáno. Verš 12. Hospodinův anděl se mu ukázal. So in verse 12, we see that the angel of the Lord appeared to him. Verš 14. And in verse 14, Hospodin řekl. we then see that the Lord said. Víte, když je tam častokrát, když je Hospodinův anděl, So when we read in the Bible the terminology, the angel of the Lord, tak to není jen tak nějaký anděl, it's not just any angel, ale je to náš Pán zjevený ještě před svým vtělením. but it's our Lord revealed to us even before his coming. Protože můžeme jasně vidět, že Hospodinův anděl mluví jako Hospodin, Because you can see here that the angel of the Lord is speaking as the Lord. spatřit Hospodinova anděla znamenalo smrt And to see the angel of the Lord meant death. a Hospodinův anděl také přijímal úctu, přijímal, když se mu lidé klaněli. And the angel of the Lord also would accept worship and people would bow to him, Což anděl nesmí. which an angel is not allowed to do. Toto je sám Pán, který se zjevoval. So this is the Lord Těmto lidem. himself revealed to these people. Tak když už jsem to takhle prozradil všechno, tak tam je později, když to Gedeon pochopí, tak se bojí o život. My si myslí, že zemře. So now that I've given this away, Gideon is then scared for his life because he understands he's met the Lord. A Hospodin mu řekne, neboj se, pokoj tobě, nezemřeš. And the Lord says to him, don't be afraid, peace be with you, you will not die. Takže když teda Gedeon protestoval, So when Gideon was protesting, tak jako slušně řekl, dovol, pane, že? in all his politeness, listen, Tak Hospodin mu říká ve verši 14. then the Lord says to him in verse 14, Jdi v této své síle a zachráníš Izrael. go in this might of yours and you shall save Israel. Všimněte si, Gedeon se ho ptá, proč nás to postihlo? So just notice, Gideon is asking him, why has this happened to A us? kde jsou tvoje zázraky? And where are your miracles? A Bůh mu na ně neodpovídá. And God is not answering either one of those questions. I Pána Ježíše se ptali, narodil se tento člověk slepý, protože zřešil on, anebo jeho rodiče? And it's the same when the Lord Jesus is being asked, was this man born blind, or is this because of his sin or his parents' sin? Kdo za to může? Whose fault is it? Jo? Kdo za to může? Whose fault is it? Nebo jindy, když spadla věž a zabila lidi v Siloé. Or on another occasion when a tower fell and killed people in Silo. Tak říkal, myslíte si, že to byli větší hříšníci než ostatní, že se to stalo? Jesus says, do you think these people were bigger sinners than others, that this Protože happened to them? úplně klasika. Když jsme 11. září 2001 v Brooklynu stáli na střeše domu a viděli jsme, jak padají ty věžáky. So this is a classic example when we stood on the rooftops Brooklyn. in Brooklyn on the 11th of September 9/11 in 2001, and we saw the towers come down. Tak hned se začali lidi ptát, jo, kdo za to může? And people immediately started asking, whose fault is this? A za to můžou Oh, homosexuálové. it's the homosexuals' fault. A za to můžou. A teďka začali ukazovat prstem. And then they just started blaming each other and finger pointing. Hned jsem si vzpomněl, jak pán Ježíš říká, myslíte si, že tohle byli větší hříšníci než všichni ostatní? And I immediately recall this passage when the Lord Jesus says, do you think these people were bigger sinners than others? A vůbec nechce tohleto rozabírat, And he doesn't want to be dragged into the details of this.
a řekne, jestliže nebudete činit pokání, vy taky zahynete. And he just says, well, if you do not repent, you will also die. A když byl u toho slepého, tak řekl, nezřešil on ani jeho rodiče, ale já tady musím dělat boží skutky. And in the case of the blind man, he says, it wasn't him, nor his parents who sinned, but I have to do miracles here. Bůh ani Gedeonovi neodpoví na otázku, proč se to děje. And in the same way, God does not answer Gideon, why is this happening? Ale říká mu, co s tím. But he is telling him what he can do about it. Říká, což jsem tě neposlal. He says, have I not sent you? On říká, jdi, He says to him, go. což jsem tě já neposlal. Have I not sent you? A Gedeon chce detaily. And Gideon wants the details. Verš 15. In verse 15, Čím zachráním Izrael? so he says to him, how can I save Israel? A zase si dává diagnózu. And again, he self-diagnoses. Vždyť můj rod je v Manasesovi nejslabší. I am the least, No, my clan is the weakest in Manasseh. A já jsem ten nejmenší v domě svého otce. And I am the least in my father's house. Tím šlabý a malinký. Yeah, I'm just a tiny little man. Ale takhle si připadal. But that's the way he felt. A tak to si připadáme my, And that's the way we feel too, když jsme v tom svém koutě. when we are pushed into our corner. Hospodin mu odpověděl. And the Lord responded to him. A tentokrát mu dává odpověď. And this time he does give him a response. Jak se to stane? How this is going to happen. Nedává mu technický postup, He doesn't give him the directions or the step-by-step approach. ale říká mu, protože budu s tebou. He simply says, because I will be with you. Vybaví se vám z Bible, ještě z nějakého jiného místa, kde Pán říká, jděte, Can you recall any other place in the Bible where the Lord says, go, a já jsem s vámi? and I am with you? Matouš 28:18. In Matthew 28:18, Ježíš přistoupil a promluvil k nim. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. and Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů, křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Teaching them to observe all things that I have commanded you, and I am with you always, even to the end of age. Amen. To, že jsi v nějaké oblasti svého života v tom koutě, není v pořádku. Tak to nemá být. The fact that you find yourself in a corner at some aspect of your life is not the way it should be. It's not right. A Pán ti říká, jdi, já jsem s tebou. And the Lord is telling you, go, I am with you. Říká ti, jdi, říká ti, Hospodin je s tebou, udatný bojovníku. He is saying, the Lord is with you, you mighty man of valor. Tady mě napadá, že tady pořád bojovník jako a udatný muž.
Tak jestli vám, sestry, připadá, že je to takové příliš patriarchální tohle nebo příliš maskulinní, So all of this terminology of the mighty men of valor and the male side of warriors, if this appeals to you a bit too much of a patriotic tak approach. zase vemte to tak, že my chlapi musíme akceptovat, že jsme nevěsta Kristova. So just to even out the playing field, just imagine that us men have to accept the fact that we are Jesus' bride. A myslím si, že třeba pro mnohé muže je k tomu potřeba změna srdce, aby dokázali říct například miluju Ježíše. And I think for lots of men, they really need a change of heart to be able to truly say that they love Jesus. Takže pokračujeme v tom, že budeme říkat udrtný bojovníku, ale je to pro vás, sestry. So we will continue saying mighty men of valor, mighty warrior, but it's for you, sisters. A ty si připadáš nejslabší, nejmenší. And you feel the weakest and the smallest, A máš pravdu. and you are right. Ten Gedeon nebyl sám o sobě nějak silný. Gideon in himself wasn't very strong. A v prvním listu Korinským 1, And in 1 Corinthians verse 1, chapter 1, chapter 1, sorry, verš 26, čteme. verse 26, we read, Vidíte, bratři, jak vás Bůh povolal. Není mezi vámi mnoho moudrých podle těla, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených. For you see your calling, brethren, that not many wise according to the flesh, not many mighty, not many noble are called. Ale co je u světa bláznivé, to si vybral Bůh, aby zahamboval moudré. A co je u světa slabé, to si vybral Bůh, aby zahamboval silné. But God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty. A co je u světa neurozené a méněcenné, to si vybral Bůh. Vybral dokonce i to, co není, aby zrušil to, co je. And the base things of the world and the things which are despised, God has chosen, and the things which are not, to bring to nothing the things that are, Aby se žádné tělo nemohlo před Bohem chlubit. that no flesh should glory in his presence. Tam to máme ještě ten jeden verš. There's one more verse. Akorát, že já jsem ho ztratil tady, teďka se dívám tady. Aby se stalo tak, jak je napsáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. But of him, 31. 31, sorry, yeah, says, yeah, that as it is written, he who glories, let him glory in the Lord. Jo, a já jsem přeskočil 30. Yeah, no. Pardon, já jsem se We ztratil v tom skip textu a verse 30. přeskočil jsem ten verš. Tak pardon, přečtu ještě ty dva. Aby se žádné tělo nemohlo před Bohem chlubit. Vy však jste z něho v Kristu Ježíši, jenž se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením i vykoupením, aby se stalo tak, jak je napsáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. So I'm going to go back and just read what we've skipped. That no flesh should glory in his presence, but of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom from God, and righteousness and sanctification and redemption. That, as it is written, he who glories, let him glory in the Lord. Takže nemnoho moudrých a urozených, So not many wise and noble, ale to bláznivé a slabé si vybral Bůh. but it was the foolish and the weak that was chosen by God. Takže jestli si tak připadáš, So if you feel that way, ano, then yes.
Ale to není všechno. But this is not all. Bůh tě přesto nazývá udatným bojovníkem. Despite of this, God is calling you a mighty man of A jestli se valor. ptáš, jak to, And if you're asking how is that possible, tak on ti říká, protože já jsem s tebou. it's because he's saying to you, because I am with you. Jestli jsi utlačovaný, utlačovaná, If you are oppressed, promluv then Speak speak up. up a staň se hlasem utlačovaný. and become the voice of the oppressed. Bylo tady kdekoliv napsáno, že to je lehké? Have we read anywhere here that this is an easy task? It Ne. was easy? No. Ne. Gedeon potom dostal pokyny od Hospodina. Gideon was later given instructions by the Lord, A on mu řekl, svrhni tu modlu, kterou tady má tvůj otec, Bálovu, shoď toho Bála, he said to him later, pull down the statue of Baal that your father had built, postav tam Hospodinu oltář, build an altar to the Lord, obětuj na něm. and sacrifice on that altar. On to udělal tajně v noci, protože se bál. And he went in secret in the night, and he did it because he was afraid to do it in the Ale night. udělal to. But he did it. Ráno, když to zjistili, And in the morning, when it was revealed, řekli, kdo to udělal? people were asking, who was this? Who To did byl this? Gedeon. It was Gideon. Tak řekli jeho otci, tak nám ho přiveď, ať ho And zabijeme. the people told his father, well, then bring Gideon out so that we may kill him. A ten jeho otec měl docela rozum. And his father was quite switched on. Říká, no tak tady zhodil sochu Bálovi. And he said, well, Gideon pulled down Baal's statue. Tak jestli je Bál opravdu Bohem, no tak ať se brání. So if Baal is a real God, then let Baal defend himself. No, co chytrý. So it was quite a clever trick. Nebylo to jednoduché. And it wasn't easy. A jeho blízcí ho za to chtěli zabít. And his closest wanted to kill him. A tady se stala taková věc na tom táboře, když jsem tohle vyprávěl dětem. And when I was telling the kids this story at the English camp, A tam jsme říkali, tam jsme se dívali na pozdější ještě bitvu, kterou vedl. we were discussing the battle that happens later in the chapter. A tak jeden klučina to trošku nepochopil, One boy misunderstood a little, ale musím ho pochválit, že se zeptal. but I have to praise him because he did ask. A říká, uvažoval takhle, jako jestli teda, když je šikana u nás ve třídě, tak se musíme tomu postavit. And he's thinking about that when there's bullying going on in the school, then we have to rise up. We have to Yeah. rise up against it. A říká, ale to my nemůžeme, když jsou tam učitelé. And he says, but we can't do that when the teachers are present. Tak mi došlo, že on si myslel, že říkám, že mají rozbit držku těm. So then I clicked that Dětskám. he thought I was telling them to go and beat the bullies up. Jo. A já jsem říkal, ne, pozor. And I was saying, no. A prosím, teď dejte velký pozor. And now please pay good attention. K čemu vás Bůh v takové situaci povolává? What is God calling you to in a situation like this? Přečteme si. We shall read this. Matouš 5, 13 až 16. Matthew 5, 13 to 16. My máme být sůl země a světlo světa. We are supposed to be the salt of the earth and the light of the earth. Vy jste sůl země. You are the salt of the earth. Jestliže sůl ztratí chuť, čím bude osolena? But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? Nehodí se již k ničemu, než aby ji vyhodili a lidé po ní šlapali. It is then good for nothing,
but to be thrown out and trampled underfoot by men. Vy jste světlo světa. You are the light of the world. Nemůže být ukryto město ležící nahoře. A city that is set on a hill cannot be hidden. A když rozsvítí lampu, nekladou ji pod nádobu, ale na stojan a svítí všem, kteří jsou v domě. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Tak, ať vaše světlo září před lidmi, aby uviděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci, který je v nebesích. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Když čteme o Gedeonovi, tak je těžké pochopit, co si vlastně máme, v čem je nám příkladem. When we read about Gideon, it might be quite hard to understand what is he supposed to be a role model to us in. Ne všechno, co udělal nebo řekl, je nám vzorem. Not everything he's done or said is an example to us. On je zmíněn i v Židům 11. To je kapitola, kde jsou lidé příklad, jako vzory víry. He's also mentioned, Gideon is mentioned in Hebrews 11, which is the heroes of faith. Takže jestli je nám v něčem příkladem, tak v tom, že uvěřil tomu, co mu Bůh řekl. So if he is an example to us in anything, then it's because he believed what God said to him. Když ty loupeš brambory v pračce, When you peel your potatoes in the washing machine, když se snažíš nějak žít, if you try your best to survive somehow, stojí tě to veškeré tvoje síly. takes up all your energy, Asi v tom koutě. and you are in that corner, Sůl, která ztratí chuť, se nehodí k ničemu. Salt. Nejsi moc co k čemu. salt that has lost its flavor is good for nothing. Není to tvoje vina, že existuje to bezpráví, které se It's děje. not your fault that the injustice exists. Není to tvoje vina, It's not your fault. ale Bůh ti říká, But jdi, God is saying, go, jsem s tebou. I am with you. Buď sůl, buď světlem. Be salt, be the light. Udělej, co je správné. Do the right thing. Udělej, co je správné v tvém okolí. Do the right thing that is right in your surroundings. A nedělej to proto, aby si znepřátelil ostatní. And don't do it in such a way to make enemies. Udělej to proto, abyste vy společně mohli být jedno. But do it so that all of you together can be unified. Dětem jsem říkal, tím cílem není zmlátit ty, kteří doteďka mlátili And ostatní. as I was telling the kids, the ideal solution isn't for the kids to now beat up the bully, Ale pomoci i těm, kteří šikanovali, se změnit. A být jeden but kolektiv. help those bullies to change and to be incorporated into the group, Přinést takovou tu změnu. to bring about a good change, Být takovýmto světlem. to be a light like this. A to nemůžeš, když se zaobíráš jenom svým vlastním problémem. And you can never do that if you only focused on your own little problems. A jestli budeš tvrdohlavě odmítat věřit Bohu, And if you will continue to keep fighting against what God is telling you, jestli budeš If you- stubbornly refuse to believe him. if you stubbornly refuse to believe Him, Teď jsem řekl dlouhé souvětí, už nevím, jak pokračuje. I said a long sentence, I don't know how to continue. if you don't believe God, you keep fighting against Him.
Věř Bohu. Believe God. Trust Him. Věř mu, že nejsi nejslabší, nejmenší. Believe Him when He says that you are not the weakest, the littlest. Věř mu, když ti říká, že je s tebou. Believe Him when He says He is with you. Buď aktivním přínosem, požehnáním pro své okolí. Be a blessing to your surroundings. Pán je s tebou, The Lord is with you. údatný bojovníku. The mighty man of valor, mighty warrior. Pokračování příště. To be continued. Kdybychom se společně mohli pomodlit teďka, prosím, Can we postavme se. please pray together? If I can ask you to stand up. A poprosme Pána společně, Let's ask the Lord together aby nám pomohl přestat se zaobírat tím svým koutečkem, naším koutečkem, that He would help us to stop focusing on the little corner of our lives, obsessing Protože about your little corner. Bůh nás posílá vykonat mnoho dobrého v našem okolí. Because God is sending you to do so much good in your community. Pane Ježíši, děkujeme ti za tvá slova, Lord Jesus, we thank you for your words, že jsi s námi that you are with us a posíláš nás and that you are sending us, a říkáš, že jsme světlo světa. that you say we are the light of the world. Prosíme tě, pomoz nám, kde o tom pochybujeme. Please help us when we doubt this. Posilni nás ve víře Strengthen our faith, a chceme říct, věříme ti, Pane. because we want to be able to say we believe you, Lord. We trust you. Víme, že jsme slabí, We know that we are weak, ale ty jsi z nás vybral but you have chosen a us ty jsi s námi. and you are with us. Prosíme tě za všechny, kteří jsou utlačovaní. I ask you for all those who are oppressed. Pomoz jim sebrat sílu a promluvit. Please help them to gather their strength and speak up. Prosíme tě, pomoz nám, když uvidíme bezpráví, Please help us when we see injustice udělat to, co je správné. to do the right thing. Ve tvé jménu. In your name Amen. we pray. Amen. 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 Pojďme se pomodlit ještě za všechny tyto lidi. Let's pray for all these people. Pane Ježíši, ty jsi nám dal tyhle ty lidi na srdce. Lord Jesus, you have placed these people on our hearts, Proto jsme tady napsali jejich jména. and that's why we have written down their names. Modlíme se za ně. We pray for them. Prosíme tě, ať se k ním dostane tvoje slovo. We ask that your word would reach them. Tvoje slovo, které zachraňuje, Your word that saves, tvoje slovo, které uzdravuje, your healing word, tvoje slovo, které vysvobozuje. your word that delivers and saves. A my víme, že ty nás posíláš, And we know that you send us abychom kázali evangelium, to preach the gospel, abychom ti činili učedníky. that we would make disciples. Prosíme tě, odpusť nám, že jsme to nedělali, Please, will you forgive us that we haven't done this? a prosíme tě, pomoz nám se toho úkolu zhostit. And please help us to take this task on. Modlíme se za všechny, kteří jsou nemocní. We pray for all those who are sick. Udělej zázrak v jejich životě. Please make a miracle in their life.
A prosíme tě, obměkči jejich srdce, aby viděli, že jsi to ty, kdo je uzdravil. And please soften their hearts so that they may see that it is you who have healed them. A dej jim tu milost, aby se v jejich srdci našla vděčnost tobě. And please give them the grace so that they might find the gratitude to you in their hearts. A aby se v jejich srdci našla víra ke spasení. And also faith to be saved. Ve tvé jménu, Pane Ježíši. In your name, Jesus, Amen. we pray. Amen. Amen. Tak Pán vám požehnej. So may the Lord bless you. Hospodin je s vámi, udatní bojovníci. The Lord is with you, mighty men of valor. Tak jděte v pokoji So go in peace a buďte požehnáním. and be a blessing. Amen. Amen.